Já zdravím fanoušky, myslím si, že si vybrali výborný festival, poněvadž je tady poměrně slušný playlist, samotného mi je líto, že jsem tady nemohl být na některých koncertech a hlavně to je tady úplně perfektní, tady wakeboard jezdí. Myslím, že si to zapíšu do svého kempového katalogu a určitě si myslím, že to tady musí být krásný v té Šťarkovně, i když tady festival není. Tak si užívejte a doufám, že nezmoknete.